hroznej popras, celej dům byl v trápu, když tatínek otevíral dveře panu Čápu. Dodnes neví, kdo z nás dříve přišel do rodiny, protože se nepodíval tenkrát na hodiny. Klonská teta říkala hned kladenskýmu strejci, že se sobě podobáme jako vejce vejci. Tatínek však přitom dělal, jak když neslyší, nepůjš tenkrát přišel na to, čím nás rozliší. Není všecko má chlup stejný, co má velkou podobnost. Na všem vždycky nalezne se zajímavá podrobnost. My vám říci nemůžeme, v čem jsme oba nestejný. Ono by to vyvolalo pohoršení, pohoršení veřejný. Protože jsme vynikali podobností hojnou, tak jsme měli společnýho dudlíka i kojnou, že jsme se k ní oba měli, každej byl jak cvalík, za to kojná byla jako vykradenej balík. Zprvu o nás stejně dbala, když jsme měli žízeň, pak jednomu víc najevo dávala svou přízeň. To se stalo od té doby, jak si myslíme, když si všimla blíže toho, čím se lišíme. Není všecko na chlup stejný, co má velkou podobnost. Na všem vždycky nalezne se zajímavá podrobnost. My vám říci nemůžeme, v čem jsme oba nestejní. Ono by to vyvolalo pohoršení, pohoršení veřejný. Pohoršení, pohoršení.